Pane Gulo, už před utkáním bylo jasné, že Plzeň vlastně o nic nehraje, že má druhé místo v tabulce jisté, ale vy jste jim mluvil o tom, že chcete, aby se hráči předvedli, takže splnilo se to, protože tam byl vidět velký hlad ve druhém poločase. Jedna věc je, co poviete večer, a druhá věc, co se stane ráno, takže chcem ocenit hráčů. Je psychicky velmi, velmi náročné stretnutí zvládli do vítězstva. Obzvlášť chalani, kteří prostě mali k tomu velmi blízko, velmi, velmi chceli hrát a to si na nich vážím a je velmi důležité, že to chalani zvládli a vedia, komu poslali to vítězstvo. Jak složité pro vás bylo připravit hráče právě na takové utkání? Tak pomohl pan Šadek, velmi pomohl pan Šadek a chalani prostě chceli ten zápas vyhrát, lebo věděli, že Čišo je prostě chlap, který by se nikdy nevzdal a nikdy se nevzdával. Takže ostane v jejich srdci navždy a urobili to pro něho. Když půjdeme přímo k zápasu, tak vy jste museli střídat vlastně velice brzo, už okolo 20. minuty, kdy odstoupil Jean-David Bogel. Máte už nějaké zprávy, co s ním je, případně jestli je to vážné to zranění? Já věřím, že to je, vyzeralo to na zadní stěhený sval, tak věřím, že to není nic vážné, ale na druhé straně zase víme, že to bude i dlouhodobější. Do hry vstoupil Tomáš Chodý, který dnes možná podle mého názoru předvedl jeden z nejlepších výkonů za tu dobu, co vy jste tady. Dal gól, dal asistenci, měl obrovskou chuť do hry, nepřipsal si žádnou kartu. Splatil vám tak trochu důvěru? Souhlasím, no. Kdyby jsem ho dal od začátku, tak je to důvěra, takže skôr jsem rád, že Bogi mu zobral nějakým způsobem ten štart do zápasu. Ale kdyby nepřišlo to zranění, tak vám povím na rovinu, že by som stredal Bogila.